Dobrý večer, dámy a pánové, já vás vítám v naší pohádkové říši, v zemi úsměvů, zábavy, příjemné nálady a hlavně soutěžení. Vítám vás na Hrách bez hranic. Dobrý večer, zdravíme vás z dnešního finále. Už jsme tady tentokrát po druhé, semifinále máme za sebou. A jsme všichni šťastní, že se do finálových bojů probojovalo také naše Nové Město. Jsou tady samozřejmě jeho příznivci. Tak ale samozřejmě, kromě Nového Města musíme přivítat i naše kolegy ze švýcarské, italské a francouzské televize, kteří stojí tam nahoře nad námi. A je to půvabná Maria Teresa Rutová z italské televize. A neméně půvabná Daniela Lumbrouzová z francouzské televize. Já bych vám chtěla představit svého kolegu ze švýcarské televize Olivier Grandjean, neuvěřitelný sympaťák. Absolutně neodolatelný je také komentátor francouzské Antenne 2, Georges Belair. A na závěr samozřejmě můj milovaný Ettore Andena. Takže to byly naši kolegové z televizí, jejíž družstva se tady samozřejmě předvedou, kromě našeho, ale jaké by to byly hry, kdyby samozřejmě neměli báječný soudní dvůr. A tady nám vyjíždí celá skvělá porota. V jejich čele kráčí mezinárodní rozhodčí Denis Petiot, vedle něj Izabela Mirová. Za nimi Jitka Chudomelová, Laurent Zito, Annalise Berárová, Martin Pešek, Ricardo Giovanella, Stefan Supervi a Giocondo Caruso. Takže porotu máme na svém místě. Ale co nemáme na svém místě, to jsou soutěžící. Samozřejmě. Takže z Itálie se do finále probojovalo město Santa Caterina Valfurva. Švýcarsko zastupuje Canton du Jura. Z Československa tu je Nové Město na Moravě. Zdá se, že jsme tu všichni a finále Her bez hranic může začít. Já jsem si odložila plášť, protože teď budeme pracovat. Už jste někdy zkoušeli doma tapetovat ve dvou? Tak to ani nezkoušíte, protože to prý vede k rozvodům a k různým šarvátkám, ale my si svá družstva vyzkoušíme. Oni budou mít za úkol tuto bráno, která se skládá z 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kusů, přenést před svoji vlastní věž, to jest sem. Ale to není všechno, když se staví nějaká slavobrána, znamená to, že se musí taky postavit majáles a to majáles postavíme. Oba dva páry si stoupnou před tu postavenou bránu s kyticí v ruce. Tak vypadá soutěž, měří se samozřejmě čas. Tak a já vám představím družstva, která budou v této soutěži od první dráhy soutěžit. Je to Avoria, Nové Město, Canton du Jura a Santa Caterina Valfurva. A já si pomalu předjedu k hlavnímu rozhodčímu Denimu. La Suisse. La Suisse. Švýcarsko, prosím, více dozadu. Attention. Prêt. Všimněte si,
prosím, že páry to mají trochu stížené právě tím, že jsou spojeni za nohu. Musí přenést vždycky jeden jediný kus. Ano, výborně. A jedeme si pro další. Jak to vypadá zatím? Nejprve na prvním místě jsou Italové. Nedá se říct, jestli na prvním nebo na druhém, protože nejdříve se musí přinést všech 9 kusů a potom se teprve brána smí skládat. Nové město kusy... nám trochu zaostává, povzbuďte své družstvo, Nové město! Všechny kusy se smí nosit po jednom, pouze ten největší s nápisem Československo, Švýcarsko, Francie a Itálie se smí nosit ve dvou. Uvidíme to teď u italského družstva, vidíte, že čekají na další dvojici. Italové mají náskok zatím. Uchopili a už jsou první Švýcaři. A míří s ním finiši. Tato soutěž je limitovaná časem. Tak pozor, pozor, jak to dopadne, už se blížíme do finále. Zbývají postavit poslední kusy brány, je to zatím velmi, velmi, velmi vyrovnané. Ano je, a navíc tato soutěž, jak už jsem řekla, je limitovaná časem. Je limitovaná časem 3 minuty. Uvidíme, jak se povedou další. První sloup u našich je již postaven do podstavce. Francouzi se ratomlím, už dokonce zvedají. Pozor. Italové ovšem vypadají nejlépe, kdo bude tří, Francie nebo Itálie. Československo, již také zvedá zvuští do výše, výborně, protože si již dozí do pětiny pro své majáles, ale pozor, pozor, mám nějaký pár. Rychle, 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 rychle. Ještě 2 minuty buket. Kytice a Francie vítězí Avoria, přijíždí do cíle první a za nimi vítězné sledu Československo a Nové město na Moravě. Kdo bude třetí, přátelé? Ještě je to boj, je to boj, je to velký boj. Kdo bude třetí? A přeci jenom je dorazila čtvrtá. Právě v tuto chvíli skončila první soutěž. Jak se vám líbila? Švýcarsko postavilo 7 dílů brány za 2 minuty a 7 sekund. Santa Caterina Valfurva také 7 díly za 2 minuty a 9 vteřin. Francie za 1 minutu 55 sekund a Nové město za 1 minutu 59 sekund. Výborně. Takže Francie byla první, Nové město druhé, Švýcarsko třetí a Itálie čtvrtá. Znamená to tedy, že... Do čela tabulky nastupuje Avoria. Za ním Nové město na Moravě se 3 body. Třetí je Canton du Jura, zde 2 body. A čtvrtá Santa Caterina Valfurva s 1 bodem. Druhou soutěž. V čem bude druhá soutěž spočívat? Samozřejmě už jste si jistě všimli, podle naší dekorace, podle kostýmů, podle lední reví, že dneska máme finále koncipované jako takovou pohádku, pohádku o Popelce. Popelka se nám předvedla před chvílí v provedení dětské lední reví, ale my z toho budeme vycházet, protože, jak jste viděli takové ty ptáčky, tak naši soutěžící teď na takové ptáčky zahrají. Když všichni na můj povel zvednete hlavu vzhůru teď, uvidíte přímo nade mnou přibližně 400 míčů různých barev. Jsou to samozřejmě barvy
družstev, která tady soutěží. A co bude úkolem soutěžících? Z každého družstva máme dva ptáčky, ty už vidíte, a jednu popelku. Míčky dopadnou na ledovou plochu, rozutečou se a každé družstvo má povinnost si sebrat míček své barvy, za touto metou hodit své popelce, která na těch zelených kobercích bude stát se svým košem, bude do něho tyto hrášky, budeme tomu říkat hrášky, chytat do košíku, ale pozor, to není všechno. V každé pohádce, kromě kladných postav, vystupují taky záporáci, tací jaksi oškliváci, hnusáci. A ty my tady samozřejmě máme také, jsou to čerti, čerti protivníků, kteří budou tady stát, budou mít v ruce stejně dlouhá košťata a budou se snažit rozbít, odrazit, znemožnit ptáčkům, aby své hrášky popelkám naházeli. A jedno takové upozornění potom. Představte si, že mnozí z vás po soutěži si možná některý ten hrášek odnesou domů. Ale to už bych moc prozrazoval, takže pozor. Attention! Attention, Pep! Jak se daří čertům? Výborně! Výborně! Je vidět, že Nové Město se opravdu snaží. Jak to vypadá? Nové Město si vybralo takového velkého, schopného čerta, který zuřivě odráží útoky Francouzů. Výborně. Výborně. Náš čert je opravdu pravý zákeřňák. A tady vidíte perfektní hod naší bojovnice. Italové si vedou také dobře. Náš čert je opravdu obětavý, francouzský Belzebub odráží také velmi úspěšně. Ptáčkové jsou velmi, velmi, velmi pilní. Jede to jako po másle, přátelé. Výborně. Tam to padá, tak se to má, tak to láví, výborně. Že vůbec neubývalo. Zdá se, že hrášku je tady hromada, ale už nám mizí. Konec! Konec soutěže! A my teď jenom počkáme, kolik kdo hrášku, kdo chce balón? Kdo chce balón? Tady se sbírají hrášky u francouzského koše. A tady je koš ze švýcarského Canton de Jura. Všechny míčky už jsou vyházené a po roce si píše číslo 21. Švýcarské družstvo naházelo 21 hrášků, Československo 15 hrášků, Francie 9 a Itálie 25. Takže Švýcarsko získává 3 body, Československo 2, Francie 1 a Itálie 4 body. Jak pokazal Michal celkovými výsledky, všichni mají 5 bodů a všichni jsou na prvním místě. Takže všechno začne za chvíli znova. Mezitím se nám tady připravuje další soutěž, už v pořadí třetí. Ale my tady máme kapitána jednoho z nejoblíbenějších družstev tady v hale. Je to kapitán Nového Města. Co říkáte na tu atmosféru tady? Je to perfektní. Kdyby jsme byli druhý, tak jsme navíc spokojení. Takže pozdravíte své fanoušky. Město! Město! Čupita město! Tak. Jak se cítíte v Praze na Hrách bez hranic po semifinále a teď na finále?
No, po semifinále to bylo úplně perfektní, ale teď už se těšíme dom, protože na Vysočině je metr sněhu a je tam nádherně teda. Se těšíme dom na lyžovačku. Ale věříte, že přivezete ten pohár domů? No, věřit musíme a budeme bojovat. Takže my vám držíme palce a vaši fanouškové samozřejmě taky. Hrášek byl přebrán, to znamená, že popelka může vyrazit na bál. Většinou se popelka na bál obléká, ale já se tady svleknu, protože tady je atmosféra opravdu horká. Co mají za úkol soutěžící? Samozřejmě naši popelku obléknout. Šaty mají uložené v tomto zlatém oříšku. Háček je v tom, nebo také oříšek pro všechny naše soutěžící, je v tom, že uvnitř spočívá nejen 10 správných kusů oděvu pro popelku, ale také 10 nesprávných. Soutěžit budou vždy dva lordové komoří a dvě komoří popelky. Jak to bude vypadat? Dívky, které stojí u našich figurín, se přemístí, pokud možno co nejrychleji, přes tuto metu. Zde musí udělat 3 krásné otáčky, asi takto. Otevřít oříšek, najít správný kus oděvu a dovést ho opět k metě. Tam ho předají svým dvěma partnerům. Ti opět se 3x otočí a popelku budou oblékat. Budeme jim držet palce, že? Martine, prosím, aby si nám předvedl správně oblečenou popelku. Tak a já přivádím, vlastně přivážím popelku a mám tu čestnou funkci na povel hlavního rozhodčího popelku na 30 sekund odhalit. Pořádku, já odvážím popelku, ani vteřinu navíc nesmíme nechat družstvům. Tak. Attention, prêt, la France. Francie zpátky. Attention, prêt. Kdo dospívá první koříšku, je to švýcarský kanton de Jura, ale uvidíme, jak si poradí. Správně růžová sukně bude zřejmě to pravé. A už ano, vy si možná při prvním pohybu spadne. Uvidíme teď, nakolik si muži všímají dív a toho, jak jsou oblečeny. Chce zavěsit sukni na levý bok. Švýcarské družstvo začalo přehozem. A Italové, ano, tady se projevuje italský vkus. Ano, mají překrásné boa z rajčího peří na své popelce. Sukenka jemně doleva hozená, boa kolem krku. Ale všimněte si, jak dokonale se otáčí ve dvojicích. Švýcarská popelka duzevo uši, ale už ne. České dívky nezapřou eleganci. Ve svých otočkách ovšem pánu to jde také dobře. Také naše popelka již má boa a zároveň klapky na uších. Italské družstvo a ne, vlasy neberte. Aj, tady to máme trochu nakřivo. Nevadí, je to boj, přátelé. Ještě čelenku, tak správně. Byla tam skutečně? Čekoslováci si přidali další kus oděvu a krouží ke své popelce. Výborně. Tak, ještě plášť. Je třeba obléknout popelku do všech 10 dílů. Pokud popelka na sobě bude mít 11 dílů, tento díl se odečítá. Jak je to tedy lepší?
obléknout popelku do více dílo nebo do méně, kdo ví. Musím říci, že stejně se mi naše popelka líbí nejvíc. Konec! Časový limit vypršel. Tak, jak nám popelky dopadly? Tak musím se přiznat, že popelka z Nového Města by nesměla ani na ples erotické iniciativy, jak tak na to koukám. Tak. Francouzi jako vždy vedou v modě. 8 kusů oblečení dostala francouzská popelka za 2 minuty a 30 vteřin, tedy v limitu. Tak naše popelka 2 minuty 30 sekund, 7 italská stejně a švýcarská stejně. Takže Francouzi získávají 4 body. A Československo, Švýcarsko a Itálie po bodech 3, tak jak nám to zamíchá pořadím? Samozřejmě na první místo se dostává tím pádem Avoria s 9 body. Ale na druhém místě svorně Canton de Jura, Santa Caterina Valfurva a Nové Město na Moravě. Nic není rozhodnuto, přátelé, všechno ještě před námi. Před královskou hostinou se vždycky odehrává bál. Tak tomu bude i u nás. Samozřejmě popelka, než dorazí na bál, do zámku, musí se připravit sváteční hostina. Ale to nebude tak jednoduché. Z každého družstva tady, jak vidíte, máme 2 kuchtíky. Kuchtík si musí nasadit na ruku číšnickým způsobem, ale obráceně tác. Na něj položit 5 talířů. Tak. A 5 lžic. Lžíci jsou tamhle v kyblíku. Tak. Výborně. Je to složité? Je to velmi složité, já to dám podržet, protože s tím nepojedu, abych to rozsypal. Děkuji ti, podrž to, brouku. Tak, těch talířů je 100, přátelé, a těch lžic je také 100. Teď, co je úkolem? Číšník veze. Podjíždí, přeskakuje jeden hop, druhý hop, třetí hop, projíždí tady, servíruje jeden talíř vedle druhého, do každého talíře lžičku, jde to velmi rychle a tác zase na jedné ruce, jede hop jeden, hop druhý, hop třetí, spodem, dojíždí sem, a děkuji. A to si ho. Tak a už to jede, přátelé. Pátý talíř u Švýcarů. Tady to berou dokonce naraz. To je velká odvaha naproti také naraz. Výborně. Takže 10 talířů najednou, 10 lžic. A jak to teď projde? Skorem, dobře. Jeden, druhý, třetí. Italové zatím vedou. Jak se jim daří servírovat? Jo, tady to jde dokonale. To budou špagety nebo makarony k večeři u popelky. A co bude tady? No tady to dáme. Švýcaři dovařili všech 10 talířů, výborně, i všech 10 lžiček. A Švýcaři opět nakládají. 1, 2, 3, 4, 5. To je fofr, přátelé. Ještě lžičky.
Co si myslíte, budeme také po soutěži házet talíře do publika? Já nevím, podle toho, jaký dostaneme pokyn. Vyráží Italové popředu, ale i švýcarští kuchtíci. Podlezeme, hop, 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 zúžíme se. Pozor, správně, upravit. Tak, musíme počkat, než jsem dorazí. Italové už skládají další talíř. Na zemi, tím se ale nikdo nezabývá. Za velké potvory svého družstva. To jest. Italové už jsou zpátky do dalšího svého servírovacího stolku. Švýcarci prvé teď vyrážejí od slabostní ostiny. Tak kdo je na tom lépe, zatím se to dá velmi těžko odhadnout. Zdá se, jako by Italové byli o kousíček napřed. Jde jim to báječně. Tempo se stále zvyšuje. Poslední lžičky kladou na talíře i Švýcaři. Dolu? Utíkejme, utíkejme, ano. Čím rychleji tam budem, tím rychleji obsloužíme růženku. Už se to sem veře. Konec! Ano, viděli jste tvrdý. Tady nám to bohužel všechno popadalo. Nekompromisní zásah rozhodčího, který nenechal ani o jeden talíř víc popísnutí, všechno šlo na zem. Ještě, že to máme nerozbitné. Kolik Italů se asi dneska nají na této hostině a kolik Švýcarů? Také jich není málo. Tak a my se podíváme na výsledky po tomto půlkole. Teď vidíme italské družstvo zpomaleně. Výborně soutěžili Švýcaři a vypadá to, že Švýcaři nandali 23 talíře a 23 lžíce a Italové 28, takže Italové v tomto kole vyhrávají o 5 talířů a 5 lžic. No, mezi tím se nám připravují další družstva. Odkud jsou ty oranžoví? Na France, děkuji. Pozor, začínáme. Attention. Très. A už to jde. Jak se šelí v jednom městě. Dej to přes sebe. Francouzi servírují dokonale, ale naši se také snaží. Výborně to zvládl na poslední chvíli. Říce tam jde jedna za druhou. Pozor, pozor, pozor! A rychle zpátky! Francouzi zatím mají vyrovnané talíře, skutečně vyrovnané! Ale Francouzi machají jak zběsilí! Je to neuvěřitelně rychlý boj! Tak, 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 ale, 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 ale. Kuchti Kristof vyráží! Jak to dopadne? Už je tady! Pozor, tady nám to padá! A opět klade talíře do vzorné řady. Pozor na lžičky. Ale, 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 ale! Takhle se pouzbuzují a moriáští. Ale! Konec! Škoda, škoda, v závěru nám tam naše družstvo upustilo talířky. Tak, pozor, pozor, chvíle napětí. A to je naše družstvo? 19! 19 talířů a Itálie, vlastně Francie, 21. Takže jak se nám zamíchá pořadí po této soutěži? Chvíli si počkáme, tady vidíme francouzské kuchtíky, kteří byli neuvěřitelně rychlí v závěru. Jak se nám krásně skládají ty talíře na displeji, víš to? Správně, nevadí, tak to má být, ještě není nic rozhodnuto.
Na prvním místě Santa Caterina Valfurva se 4 body. Tady máme italské příznivce. Na druhém místě Canton de Jura se 3 body. Na třetím místě Avoria se 2 body a na čtvrtém místě Nové Město na Moravě s 1 bodem. Tak a jaké konečně je pořádí po této soutěži? První Santa Caterina Valfurva 12 bodů, druhý Canton de Jura 11 a druhý Avoria také 11. Bohužel zatím čtvrté Nové Město na Moravě s 9 body, ale nic se nekončí, naopak všechno začíná. Nevadí. Takže doufáme, že ani divákům z Nového Města to nevadí a své družstvo opět podpoří. Naše Popelka si konečně našla svého prince. Jmenuje se Pavel Procházka. A naši soutěžící budou mít vlastně stejný úkol, až na to, že budou mít před sebou povinné jízdy. A jak ty povinnosti budou vypadat? Asi takto. Zde vidíte dvě překážky, pokud to všechny vidíte přes švýcarský tým, který se tady také pilně snaží. A zde vidíte 4 šášuly. Soutěžící budou muset zády projet kolem každého z šašku, kteří se budou otáčet, prosím, předvádím takto, kolem své osy. A dívka, která je samozřejmě menší, má tu menší branku, projede kolem kužele, projede brankou a opět k šaškům zády. Totéž udělá i její partner, ale pozor! Když pojedou ve dvojici, bude jejich program obohacen. A teď chci, abyste poznali, co to bude. Holubička, aspoň to měla být. Také se pojede ve dvou, tak to pozadu kolem šašku. Zkrátka, bude to moc krásné, ale bude to na čas. Attention. Okay. A už to jde. Vyráží princ. Pozadu, pozadu, pozadu. A do té větší branky. Správně. Slalom, krásně. Ne tak smrtle, chce to taky eleganci. Vyráží dívka, uvidíme, jak se povede princezna z italské Santa Caterina Valfurva. Překážka není vždy překážkou. A do větší branky. Ano. Konečně ve dvou. Nyní přijdou ty nápadnuté pozice. Doufám, že jste ocenili. Šup do svých branek. A teď přijde ta holubička. Výborně. Bravo, bravo. Skvělá rybička. To si zaslouží potlesk, přátelé, uznání italské dvojici. Bravo! Vyráží švýcarský princ.
vyměňuje si ledovou plochu se svou partnerkou, která přes svý závojíček sleduje dráhu. Šup do bodky. A zpátky. Šašci se zalíbením sledují švýcarskou princeznu. Hop, hop. A jízda ve dvou. Uvidíme, jak si tato dvojice poradí s překrásným prvkem podlézání v našem choreografickém programu. Holubička. Výborně. Píš se cíl. Teď. Teď jsou v cíli. Výborně. Vyráží princ. Oh. První šašku malým svetem. Výborný, rychlý styl jízdy. A opět pozadu. Princezna Naďa. Úval. Oh. To jsem to zakřikla. To jsem nechtěla. Rychle šašíci, připravte nám to na svoje místo. Opatrně a... Díkaj šnerusky. A zpátky. Jako se Superman. Krásná šipka. Závěrečná figura, hopla. Ještě skok, ještě kousek. A celosně. Nevadí, zaslouží si aplaus. Princezna Naďa se svým princem. A už se jde. Vrátí do toho. Schválně. Minuta 13. Švýcarsko minuta 4, Československo minuta 13, Francie minuta 10, Itálie minuta 13. Znamená to tedy, že... Na prvním místě je Canton de Jura, na druhém místě je Nové Město na Moravě, na třetím místě Avoria, na čtvrtém místě Santa Caterina Valcourva. Takže, jak nám to míchá pořadí? První, Canton de Jura, 15 bodů, druhý Avoria, 13, Santa Caterina Valcourva, také 13, a zatím třetí je Nové Město na Moravě, ale už o pouhé 2 body za druhým a o pouhé, o 1 bod za druhým, pardon, a o 3 body za prvním, no to vůbec nic neznamená. A nám se ty tady na ledové ploše připravil bazén. Je to trochu podivné, ale Martina vám hned vysvětlí, proč my tady ten bazén teď máme. Možná, že krasobruslení není vaším koníčkem, ale to vůbec nevadí. U nás na hrách bez hranic můžete totiž třeba klidně zaplavat. Z hobby! Thank you.
Takže máme tady další soutěž. Soutěž se jmenuje Bludiště. A to bludiště máme tady přímo před námi. Za mnou stojí veliké bludiště. Co bude úkolem? Z každého družstva jsou vybrány dvě bílé paní. Bílé paní, která každá z nich dostane do ruky svou zástavu. Tak. A my neuvidíme, kudy bludištěm jdou bílé paní. My pouze uvidíme tento praporek, jejich zástavu, jak se tímto bludištěm prodírá. Úkolem je projít co nejrychleji bludištěm, vrátit se na startovní čáru, která bude tamhle kousek, plácnout svoji kolegyni, která vyrazí a stejným způsobem musí projít bludiště a ve chvíli, kdy překročí startovní čáru, je konec soutěže. Já chci ještě připomenout, že stejně jako teď nevidím nic já, tak stejně nebudou nic vidět bílé paní. Samozřejmě, uprostřed bludiště na ně čekají mnohé nástrahy, překvapení, strašidla, je to takový strašidelné, takové strašidelné bludiště. Takže všechno máme jasné. Bludištěm se bylo prodírat, musím vám říct, že nikdo neví, jak bludiště stojí, protože porota těsně před zahájením této soutěže teprve bludiště uvnitř postavila. Takže my můžeme počkat, počkáme si, až nastoupí první družstvo na dennýho písknutí, který odstartuje první soutěž. Takže Zavřete oči. Jsem ke mně tady koleje, tak poslechu, opravdu nic nevidí. Vy své bílé paní ani nepřivítáte, no co to je, přátelé? Podívejte se, oni opravdu nevidí, když mi takhle roztočím, tak schválně kam půjdete, kterým směrem teď je vaše bludiště. Ne. Tak. Attention. Pozor. A teď tady na monitoru z vrchu vidíme, jak se nám bílá paní prodírá bludištěm. Ano, tam na ní vyskakují strašidla. Ale tam povalila jednu bránu. Vybíhá už je venku výborně. Předává štafetu druhé bílé paní. Běží. Ale správným směrem. A už vybíhá první italská bílá paní. Čínci se snaží. Pozor, tam je strašidlo. Zase strašidlo. A dej to velmi dobře. Velmi rychle vybíhá bludiště. Předává štafetu a běží hned. Pozor, klouže to. A už je vevnitř. Jestli pak nabere správný směr. No, zatím jde velmi dobře, bez chyby, pozor, další strašidlo, opět přepadení, a už je venku, a už běží ven, pozor, a je v cíli. Československu trval průchod bludištěm rovných 41 sekund, a je to neuvěřitelné, italské družstvo také, 1,40 sekund. A to jsou, a švýcarská bílá paní je na trase. Bíhá nám do bludiště, jde naprosto suverénně, ale teď trošičku zbloudila, pozor na strašidla. A vybíháme. Pozor, bude první předávka. Teď. A jak si povede její kolegyně? Bíhá rychle do bludiště, pozor. A teď bo, jakoby zbloudila. Aj, ta nám zbloudila. A ještě strašidla ji obtěžují. Zbloudila, bloudí nám. Strašidla obtěžují. Zamotá se v bludišti. Vybíhá ven. Oj. To bylo zmatení. A zase špatně, přátelé. A nám tam bloudí bludička. Ještě a teď snad. Konečně našla ten správný směr. Další strašidlo. Ještě kousek. Ještě. A už jí běháme. A už je venku. Škoda. Zatleskejte správně.
zatlesk, potlesk pro švýcarské bílé paní. Já se jdu podívat, jak dlouho to trvalo švýcarskému družstvu. Minutu a 8 sekund. A už běží. Jak ta si povede bludišti? Ajajaj, bouda! Bouda nám bludiště. To je špatná bílá paní. To se nám zbortila jedna stěna bludiště, jestli se to dobře vidí. Dokonce si zavřela průchod bludištěm, je obtěžována strašidly. Jestli pak proleze, teď je narovnána, ano, vypuštěna, uvidíme, co na to rozhodčí. Marie se dostala do pasti, ale už s ní vybíhá. Probíhá. Blíž se k cíli. Běží k cíli. Přidává štafetu Soně. A vybíhá Soně. Je v rukách Soni. Pozor, jak ta si povede uvnitř bludiště. Naprosto suverénně. Naprosto dokonale suverénně jde kupředu. Jako nůž máslem. Někde se nám tam zasekla. Ne, už běží, už běží. Už je tady. Probíhá. Cílem. Ajajajajajaj. Dokonce ztratila korouhvičku. Aplaus pro Soňu. Bravo. Soně je šťastná a říká, že to šlo velice dobře. Tady máš část korouhvičky. Děkuji. Uvidíme, co rozhodčí řeknou na situaci, která vznikla při průchodu první bílé francouzské paní, které se zaklapl jeden díl bludiště a nemohla tudíž projít. Uvidíme, co na to řekne porota. Jak vidíte, tady už stojí Marie, které se to stalo a vysvětluje Denisovi, že si se stalo. Jen zavadila lehce o... Oje, že si. Jen lehce zavadila o... O stěnu. Ona se otočila doprava. A tam byla cesta zahrazena. A ona vůbec se nedotkla té stěny. Opravdu ne. Já jsem se nedotkla té stěny. Si on veut, on peut voir le ralenti. A oriáští chtějí, budou svoji hru opakovat. Chtějí nebo nechtějí, kapitáne? Bude, ale to mám těmu svou oběnu. Uvidíme, co? Díváme se na záznam, tady se na to můžeme podívat znovu. Ale j'ai pas vu là. Tu as poussé avec la main. Viděli jsme záznam. Dochází tady opět ke sporu. Denny. Můžeme ještě jednou se podívat. Denny tvrdí, že se Marie přeci jenom dotkla stěny rukou. Teď to uvidíme. Zase jí dotkla či nikoli. Dotýká rukou. Ano, dotýká se rukou. A zeď padá. Bohužel byla tam pravá ruka. Nedá se nic dělat. Výrok porotců tedy zní. 59 sekund je čas z Francie. Marie se přeci jenom dotkla stěny a proto, jak jsme viděli ze záznamu, nelze tuto soutěž opakovat, jak Francouzi chtěli. Takže a tady jsou výsledky! Na prvním místě společně s Itálií je naše nové město na Moravě. Třetí jsou Francouzi z Avoria a čtvrtí švýcarský Canton de Jura. Tak a jaké je celkové pořadí? První místo Santa Caterina Valcourva, 17 bodů. Druhé, nové město na Moravě. Společně Canton de Jura, 16 bodů. Čtvrtý Avoria, 15 bodů. Samozřejmě na ledu můžete bruslit, tančit, dokonce i padat, ale jezdit na kole, to jsem ještě neviděla. Nicméně to zkusíme. Dokonce tady máme kolo, které je takhle propojené jako katamarán. A to není všechno, máme tady kastrol. Je to opravdu velice kluský kastrol a teď mi ho pomocník někam odvezl, bohužel nevím kam. To nevadí, budu vám dále vysvětlovat pravidla hry. Víte, někdy si říkám, že hrát je jednodušší než vysvětlovat. Ale doufám, že pravidla této hry také pochopíte. A tady má být francouzský kastrol pro avoriáské. Je to tak, toto spřežení vyjede z tohoto místa, zatímco spřežení, jak které s ním soupeří, jak které bude vylosováno, nebo vlastně už bylo, pojede zároveň s ním. Teď záleží na tom, které spřežení samozřejmě pojede rychleji. Vyhrát může buď to spřežení, které dorazí po dvou kolech dříve do cíle, anebo to spřežení, které předežene
spřežení, které s ním soupeří, rozumíte tomu? Tak, pojede se na 4 kola. Ty dvě první budou vyřazovací a ta dvě druhá vlastně rozhodnou o pořadí na 3., 4. a na 1. a 2. místě. Soutěží tedy nyní Avoria a pokud si dobře dívám, je to Nové Město na Moravě. Vyrážíme, Nové Město, vyrážíme, rychle! Upředu, upředu, upředu. Není to tak jednoduché. Družstva si stejně mají za sebou první kolo. Dá se jakoby prase překlávitelší. Já ji služím s Cezar. Nové Město by mělo přidat. Na naše družstvo. A opět Francouzi. Dokonce ježí na pohání. Pohánět své družstvo opravdě mi tím získáme pozor, tam je pár, tam se naše družstvo zarazilo, obdíž nalepěnou slouku na pohádkovém zámku, když už se dopisíš. Ještě můžou zvítězit! Francouzi projeví cílem o něco dříve. A Francouzi dotahují! A je tady konec, odpískáno. Bohužel naše družstvo bude soutěžit pouze o 3. nebo 4. místo. Hlavní rozhodčí zkouší stabilitu jestkyň. Ano. Tak vypadá to, že je to v pořádku. Italské družstvo je připraveno ke startu. Perfetto. Švýcarské taky. Attention. Pomalý rozjezd opatrný. Ale skvělý, Italové měli báječný rozjezd. Je to pravda, Italové jedou pomalu, ale bezpečně. Švýcaři se drží přesně na opačné straně pole. Vidíte, že projeli téměř současně cílem. Švýcaři přece jenom byli o kousek, o chvilku rychlejší. Pozor, teď tam přijde ta nebezpečná zatáčka u hradu. Zatím je to vyrovnané, ale teď Italové ztrácejí. Švýcaři zvolili perfektní taktiku, pomalu, ale až do cíle. Italové si zvedou neméně dobře jako Švýcaři, bude to opravdu velký boj. Přeci jenom Švýcaři pomalu, ale jistě projeli cílem první, aspoň se mi tak zdá. Je to boj o sekundy. Pozor. Aj, kolize. Myslím si, že v tuto chvíli je to již jasné. Vypadá to, že je všechno v pořádku. Ano, o 3. a 4. místo bude bojovat Santa Caterina, Valfurva a Nové Město na Moravě, zatímco o 1. a 2. Avoria a Canton du Jura. Cítíte si, že Italové jsou silný partner? Jsou, ale my je porazíme. Vyrážíme. Naše družstvo pomalu, ale jistě se sune kupředu, když víme, že tito borci nejsou na takovém dvojitém kole poprvé. Naopak mají v tom praxi v Novém Městě, se který na podobných kolech jezdí zcela běžně, ale na ledu je to přeci jenom složitější. Jejich kokardy vlají ve větru. A tady vidíme italské družstvo, představte si, to je nádhera, tady ta hladnost. Zatím jsou Italové rychlejší. Dohánějí naše družstvo. Takže se snaží, vidíte ten soustředěný výraz na jejich tvářích. Výborně ho zatají kateří o pratě. Po pohádě to je správně. Odpískáno. Tak, jak to dopadne? Teď to bude velmi, velmi, velmi napínavé. Československo je na 3. místě, výborně! Attention.
A je to boj o první místo v této disciplíně. Kdopak nám vyráží nejlépe, zatím vypadají dobře i Avoriášti, i Švýcaři, které zrovna vidíte na svých obrazovkách. Je to zatím vyrovnané. Vozatajky to nemají vůbec jednoduché. Jak to vypadá u Italů, tedy pardon, ve francouzském družstvu? Je to vzácně vyrovnané zatím. Avoria má dokonce i čas vítězně zvedat ruku a povzbuzovat se tak. A Francouzi jsou... Ne. Zase to švýcarské družstvo srovnalo. Švýcarům se daří výborně, teď ale pozorně s ním před cílem. To je šance pro Francouze. Před cílem. Se Švýcarům nedařilo, proto je to jasné. První je v této soutěži Avoria. A je to tady. První Francie, druhé Švýcarsko, třetí Československo a čtvrtá Francie. Itálie. Jaké jsou výsledky po tomto kole? Na prvním místě je Canton de Jura společně s městem Avoria. A na třetím, neboli na druhém místě je dohromady se Santa Caterinou Valfurvou a s 18 body Nové Město na Moravě. Nám se tady představuje další soutěž. Soutěž bude spočívat v tom, že tady vidíte skrytou za zahraničními štáby hlavu stonožky. Naši soutěžící, kterých bude, jestli se nepletu, 8, ten první z nich vezme hlavu a jede. Projíždí slalomovým způsobem mezi barely, vrací se stonožkou zpátky, zase takhle, zase slalom zpátky, zastaví, za něho se nabalí další a tak to půjde, až dokud nebude mít stonožka 16 nohou, takže v našem případě to budou 16 nožky a vítězí ten, který první, která 16 nožka projede startem a cílem. V nejrychlejším čase samozřejmě. Attention. Takže zatím to jsou 4 nožky. 4 nožky se otáčejí. A švýcarská 4 nožka je zatím rychlejší. Rychle a už mají. Tak to bude oříšek pro rozhodčí, protože všiml jsem si, že švýcarské družstvo i na zpáteční cestě jezdilo slalomovým způsobem, kdežto francouzské družstvo jezdilo rovnou, tady italské, pardon, jezdilo rovnou do cíle. A já to můžu říct rovnou, protože je to tak, že italské družstvo jezdilo správně. Tedy stonožka nejdřív měla obět kliky hákem a zpátky se měla vrátit rovnou. Čas nám říká, že Švýcarsko i Itálie dojeli v naprosto shodném čase 58 sekund. Attention. Tlačit.
Jak to dopadlo? Švýcarsko 58 sekund, Československo 55! Francie minutu 1 sekunda a Itálie 58! Takže předposlední soutěží získává Československo 4 body, Švýcarsko 3, Itálie také 3 a Francie 1. Nechci se radovat, ale je to tak. Jsme na prvním místě společně s Katou Dežira. Za námi je Santa Caterina Valcourva. O jeden bod za nimi je Amoria se 20 body. Je to těsné a rozhodne to všechno. Všechno to rozhodne až ta poslední soutěž. Jistě víte o tom, že v pohádkách vystupují nejen princové, princezny, ptáčci, šípkové růženky, ale také draci. A ti třští oheň a síru. Obludy. Jsem zvědavá, jestli koušou. Ne, koušou. Takže k ním můžeme připustit naše tři soutěžící. Ti tři soutěžící budou rytíři z jednotlivých měst. Bude se soutěžit na dvě kola, protože draky máme dva. A jejich úkolem bude vytáhnout za jazyk draka ze Sluje a tento jazyk spojit na karabinu společně s dívkou, která bude stát na druhém konci. To bude naše princezna. Ale ještě předtím se tady ten prostor na hřišti namočí. Naši soutěžící budou mít na nohách speciální papuče, takže jim to bude velice klouzat. Uvidíme, jak si povedou. A již princové vyrážejí kupředu. Vidíte, že zvolili dvě různé taktiky. Švýcaři se rozhodli se patřičně rozeběhnout. Ano, ještě kousek, ne, dělilo jen několik metrů. Měří se dálka, kam se drak až vyšplhá. A znovu se rozbíjají Švýcaři a znovu, ještě kousek. Smůla. Francouzská princezna čeká na své vysvobození. Natahuje vstřícně ruku, ale zatím se nedaří ani jednomu z družstev. Ve chvíli, kdy se zahatnou za ruce, mají vyhráno! Tady už to vypadá nadějně, už více, ještě kousek! Ještě kousek zbýval. Porotci zatím měří nejdelší pokus. Velice pozorně sledují, kam až jednotlivá družstva dospějí s drakem. A když se nepodaří... Znovu se připravuje k útoku francouzský drak. Je to opravdu vyráží. Vidíte na nohou papuče, které kloužou, ne. Není to jednoduché získat svoji princezinu, tak ještě pokus. Vrak se splací z klávky do Sluje a Švýcaři zároveň z Francii vyráží. Držet! Karabinu zahatnout! A o tom, když je rozestří.
kousek, jsou tam prsty, jde o maso. Hlavně o princeznu. Takže švýcarské družstvo spojilo provazy, dostalo se ke své princezně za 2 minuty a 5 sekund. Není vám tak trochu úzko, když slyšíte to povzbuzování, zklamat naděje? Ne, nám to vyhovuje. Je to v pořádku, kapitáne? No, já si myslím, je to v našich rukách, no. Denny, všechno je připraveno? A to jo. Okay. Soutěží na domácí půdě. Jak nám to tak trochu nešlo v Santa Caterině Valfurva, tak tady v Praze takže jsme byli opravdu nejlepší. Nám... Já tam zajedu. My nevidíme na monitor. 2 minuty a 5 sekund. Švýcarsko 2 minuty 5 sekund. Československo 22 sekund. Francie 2 minuty 30 a Itálie 41 sekund. Vyhrává Nové Město na Moravě. V neuvěřitelném čase 22 sekund. Takže... výsledků velkého zimního pražského finále her bez hranic 1992. A já představím mužstva, která se v tomto velkém finále utkala. Z Itálie je to Santa Caterina Valfurva! Švýcarsko reprezentoval Canton du Jura! Umístil na 4. místě. Francouzský Avoria! Na místě 2. Zieblas! Přichází místo 1. Musíme si počkat, jak rozhodne hlavní rozhodčí, takže na 1. místě se umístil kdo? Avec grand point la Tchécoslovaquie. Yeah! 32 Československo! 32 bodů má